Forks. Ano, fyzici trvo těch, trvo to píruje. A teďka si srovnáme prostě, jakoby Morx versus Fizzy. Díky, tak to je můj názor a tahle. Morx má 11 milionů odběratelů, že jo? To chce mít samozřejmě Fizzy taky. Kdo by to mít nechtěl. I tohle to natočil Fizzy. Ta runa taky. I tohle to přesně natočil Fizzy prostě. 100 kalorií. A tady taky prostě. To vše, to natočil Fizzy, že jo? To je samozřejmě jasný. Fizzy od něj jako vypušený. Ty nebo kopíroval. Kdyby se dal, jako by všechny videa tam kopíroval, ale jako by Morx tam má už nějakých 200, nějakých 620 medií a Fizzy tam nemám. Takže jako by Fizzy většinu videa kopíroval od něj, jasný. Takže, takže se přesuneme na ten kanál, na ten Morx. No prostě tady Morx. Samozřejmě Fizzy to kopíroval s jeho holkou. Tady třeba někde moc ne, ale takže, že jo, prank moc. Tady je ta komunita. Oni tam jsou registrovaní 10.6.2014. A mají tam přes 2 miliardy zhlédnutí. Takže rok 2014 si teďka budeme pamatovat. Lidi a, pardon. Nebo je může být ještě jedna věc. Vy si to může kopírovat, bo tým Morx má teda taky natáčí tady prostě ty challenge. Takže ty fyzi to může kopírovat, že normálně tady u toho Morxe a no, bo tým Morx mám. Že jo, prostě. 2017 a má už tam 294 milionů. Milionů zhlédnutí. Že tady to je 2017, 2014. Lidi, já dám střicha, uvidíme se za chvíli. Takže možná Fizzyho. A takže Fizzy má 192 videí. 190 videí tohle. A 471 tisíc. Takže teďka co tohle od Morx. Prostě jakoby prostě tady ty blbosti. Tady to odkopíroval taky. Tady to taky. Jako prostě on odkopíroval. Tady to přesně tady to je tohle. Tady to je přesně. A takže se jdeme ještě na Fizzyho statistiky lidi. Prostě Fizzy. Nedá se nic dělat. Jakoby ty prankali. Tohle ještě prostě je ten dřív. To prostě ještě nikdo netušil, jak se z Fizzyho prostě stane takovéhle. Kecám. Fizzy tam byl registrovaný 2015. A což, je tam ta Morx mám úplně, jakoby, o dost lepší, samozřejmě ten Morx prostě. Ty to možná nikde na těch malých kanálech vidí, ale prostě zaregistrovaný 2015, takže na Morx mám ho předčila hodně. A Fizzy tam má 152 milionů, 199 tisíc, 430 zhlédnutí. Takže kam se to je jasný, prostě tady to jsou ty informace. Takže on chce, jakoby ještě tady. Takže závěr nové videa, to bych se tak neřekl, a prank call. Teď já vám teď ukážu ty prank cally, který natočil Fizzy. Lidi, takže prostě Struho, Struh, pak tady bylo Aleš Bejr a prostě tady Kerry Kristen. A prostě tady ty videa tam už soukromí, takže hoce se nic nedá dělat, tak ty funkce. To bylo ještě v pohodě, ale ne ještě jak jsi prostě tady toho prostě vytvořil takový. Lidi, takže pokud to video líbí, se pojďme dát like. A lidi, jestli chcete, abych natočil tady na tu
tady na to video reakci, takže takže to napiš samozřejmě dolů do komentářů. Pokud jsem takový video dát like, odběr, komentář, že se mám a čau.